请收下你，你在那尔阿布山，莫格贝萨米穆勒沃纳，勒阿克勒克米夫坦，来拉哟嘿勒阿，勒呼阿修沙诺西瓦。Zemek shel ahava, laila yohet leat, veruach shoshano shva, ahava echashlach shir balat, zemek shel ahava. Zemek shel ahava, laila yoret leat, veruach shoshano shva, ahava echashlach shir balat, zemek shel ahava. Tahle fascinující hudba, kterou jste teď slyšeli, se dá nazvat jedním slovem nigun. A je to hudba, která nás bude provázet dnešní celou nocí. Buď jak buď, přeju vám krásný pozdní večer. Ať už jste si nás dnes zapnuli úplně náhodou, anebo na nás netrpivě čekáte. Doufám, že dnešní noc pro vás bude stejně fascinující jako pro mě tahle hudba. Určitě jste zvědaví, co se dnes bude dít, já taky. Ono totiž Noc s andělem do jisté míry je trošku nevyzpytatelná, i pro mě. A musím říct na začátek, že mým hostem je dnes žena mnoha talentů, Věra Nerušilová. Dobrou noc, Věra. Dobrou noc. Je to tak, že... Říkali, jo a ta první, ta byla... Počkej, tak tam, ano, to bylo Erefše, ta byla hebrejská a teď to bude, já jsem byla překvapená, to ještě musím říct, ano. To je španělská, takzvaně sefardská a já jsem se dočetla, protože to zní opravdu španělsky, že vlastně do dneška se neví, jestli ti Židé vnesli tu melodiku do těch španělských písní nebo tenkrát bylo to stěhování národů, ale vím bezpečně, že je velice stará tato píseň, protože v 16. století to někdo zapsal. Aha. Takže teď to bude jedna milostná písně. Výborně, výborně. Po druhé, naživo v noci s andělem společenství, které se zove Nigun a o kterém bude ještě dnes večer mnoho řečí. Amori dunaire dunaire dunamusher muy hermosa.
vida de mi corazón. Yo me enamoré de un aire. Linda de mi corazón, linda de mi corazón. Linda de mi corazón, linda de mi corazón. Yo me enamoré de noche. Ya me engañó, si esto era de día, yo no estaba amor. Si otra vez me enamoró. Sea de día con sol. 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 Oj, oj, magie, Niguno ještě dnes zazní mnohokrát, ještě předtím, než Schonertovi pozvu ke stolu přítelkyni paní Věry. Budete překvapení. Jo, jasně. Wenn du so sein schwarz wie Teute, wenn du steigen wie bei der Katze, und wenn du hängst so bislach, aus Herzerne Fieslach, sag ich, das atme mich nicht. Und wenn du hast eine Nachricht in Schmeichel, und wenn du hast weit so ein Zeichel, wenn du bist wild wie Indianer, bist du viel Galizianer, sag ich, das art mich nicht. Sag mir, wie erklärst du das? Quell dir Sorgen bald verwohnt. Bist du schön, bei mir hast du Heim, bei mir bist du die schönste auf der Welt, bei mir bist du geht, bei mir hast du it, bei mir bist du Teier auf und Geld. Bei mir bist du schön, bei mir hast du kein, bei mir bist du die schönste der Welt. Bei mir bist du.
bisto geht, bei mir hast du it. Bei mir bist du Teuer von Geld. Für schöne Mädel haben schon gewohnt, nehmen mich und finden sie alle ausgeklebt, hopp ich flori. Bei mir bist du schön, bei mir hast du kein, bei mir bist du die schönste der Welt. Bei mir bist du die schönste auf der Welt. Bei mir bist du geht, bei mir hast du it. Bei mir bist du Teuer von Geld. Für schöne Mädel hab ich schon gewollt, nehmen dich und finden sie alle uns geklebt, hopp ich nur dich. Bei mir bist du schön, bei mir hast du kein. Bei mir bist du Teuer von Geld. Bravo! Tak, Schönertovi, pojďte k nám. Pojďte k nám. Teď už zasedneme okolo stolu úplně všichni. Už nás víc dnes v noci nebude. I když vlastně ještě bude, ale úplně v poslední části. Nigun. Nigun je společným projektem Alexandra Schönerta, Natálie Schönertové, maminky Alexandra a Věry Nerušilové. Ano, tak já už tam něco zbalím. Jak dlouho Nigun vlastně funguje? Já lituju pořád, že jsem si od mládí nepsala, kdy co bylo, jak člověk marně hledá fotky a všecko. Tak když jsme začali, to já vlastně pořád něco nového začínám. A to je velice radostné, protože my jsme se sešli před 2 lety, to bude zítra. No 2 roky to bude zítra. Zítra 2 roky? Ano, 10. dubna. To máte roku, tady narozeniny. Roku 2000. No to je parádní. Že vlastně my zůstaneme přes půlnoc? No jasně. No tak my tady slavíme narozeniny. 50, to zná 10 minut do půlnoci. No jo, ale jak to vlastně vzniklo? Já už jsem ty židovské písně zpívala od roku 97, protože pocházím z té Třebíče. No a tam tenkrát obnovovali synagogu. A vůbec to židovské město, co tam zůstalo, to je nádherné, tam by se každý měl jít podívat, jak to tam krásně vylepšili. No a řekli, tak tvůj hlas by se na to hodil, tak přijď za 3 měsíce a zaspíváš tady, uvedeš to tam. No. Tak já jsem sehnala noty a v Jizerských horách, kde mám chaloupku, tam 3 měsíce zněly jidiš a hebrejské písně. Jenže ono to, já jsem si jich naučila 10 a teď jsem říkala, no tady bych náhodou něco popletla ty slova. Jenže oni objednali takovou cestovkou, že tam přijel celý autobus Izraelců. No, dopadlo to dobře. A ta první píseň, co tady byla ta Šošana, tak jsem to zahajovala. No a potom jsem to vždycky v klubu třeba v Michalské a tak, kde jsem zase zpívala blues s Jirkou Šlupkem, s Věrákem, tak jsem vždycky přidala ještě s kytarou ty židovské a o mě jenom povídá. Já jsem ti slyšel tak fenomen, neposlouchej, abys nebyl tak pyšný, tak fenomenálního houslistu, který hraje tak židovskou hudbu. Můžu mu dát telefon? Oni přišli ke mně teda toho 20. Jak jsem to říkala? Přišli ke mně 10. A znali jsme Havana Gila, potom Tumbalajku, ještě 2. My jsme druhý den mohli učinka. My jsme dali na sebe koukali, to není možné. No úplně stejný hudební cítění a takhle. No, takže od té doby... Od té doby funguje. No ale hlavně to, já třeba už tolik muzikantů nedoprovázel, ale taky někdy už tak byl jako otrávený, že jo, tady noty, ale my tvoříme. A zase teď už máme dalších asi 5 písniček a my se sejdeme u mě. A nám tak uběhne čas a teď ti 2 se třeba pohádají, protože já nemám jít tak, a ten zase to hrát, vždycky to... Nebo já mám třeba to, já to slyším, ale neumím to zahrát, tak řeknu, ta by mohla být ale... A tím vlastně, i když jsou tam na tom CDčku známé písně, tak ta naše úprava, ta je zkrátka speciální. Jasně. My to děláme trošku... Je to Nigun znamená... Alexandře. No, Nigun to je židovská improvizace. Improvizace. Do jaký míry improvizujete při představení, když vyhrajete? No, například, když hrám solový Nigun, to prostě mám nějakou inspiraci, můžu vzít například nějaký námět,
Ale nejvíc to se složím sám, uh-huh. když hraju. A vůbec nevím, co zahraju v příště, jak nám řekl, když hraju. Uh-huh. A mě to baví. No to já rozumím. Dělá na vás maminka s dovolením chytrou, že to je maminka, říká, jak máte hrát, nebo už to tak není? Ne. Někdy může být, může něco poradit. Ne, no tady je ještě červená. No jasně, to je úžasný. Ne, ale já když uvádím ten náš koncert, tak já to chvilku nechám a potom prohlásím, jako řeknu, Šonr, tak jako je to maminka, protože všichni si říkají, no, co pak to asi bude za vztah? Jasně, ano, ano, říká no. si, jaký pak to má mladého zajíčka. Ano, ano. Lilian, jak se vám líbí židovská hudba? Mně? No. Moc. Moc? Je to, moc. Je to hudba, kterou posloucháte? Jakože... Poslouchám s velké radosti a děláme pořád s Věrou. A s Hanušem Borem ve viole, v režii Lidy Angelovej, takový, to jmenuje Lilian Malkina Kulata a Vesela, teď už víc kulata než Vesela. A tam ta témata, a tam ta témata, prostě ta téma jde skrz, Věra, skrz, hrozné slovo, skrz. Ne, ale oni právě... Vždy, kde skrzevá. No a právě, když to dávali dohromady s Lidou Engelovou, tak věděli o mě, že to zpívám, takže tam jsem bohužel jen s kytarou, tam je taky malý prostor. Mm. No a takže mě Lilian do toho zatáhla, jsem hrozně ráda, protože už mám za sebou moc a moc vystoupení, ale ta první půlka, tam sice zpívá, hrají ty židovské písně, ale ona tam sborem dělá scénku, no řekni to. Děláme tam prostě Šolom Aleichem, děláme. A já dělám v ruštině a Hanuš v češtině. To je poprvé v mém životě u Hanuša taky. No. A druhá půlka, to jsou příběhy z jejího života. Já jsem toho zažila hodně, myslela jsem si tedy. No ale co ona tím ježděním po tom celém Sovětském svazu, co zažila, no to jsou historky. No jo, tak mne není 30. No, aby samozřejmě všem publikum ještě naše vědělo, že Nigun není jaksi náhodné spojení amatérů, řekl bych takové, že už to víme, tak musím prozradit, že Alexandr je opravdu houslovým virtuózem, studovaným, Natálie profesorkou hry na klavír a pocházíte z Novosimbirska? Ne. V Irkutsku. Narodil jsem se v Irkutsku, v Lizerabajkalce, město. Aha. Ale už učil jsem se v Novosibirsku. Že mám Novosibirskou houslovou školu. No, na vás mě fascinuje jedna věc. Vy jste se prostě jednoho dne rozhodli, že se odstěhujete z Novosibirska do Prahy. Bylo to tak jednoduchý asi ne, že jo? Ale no, co tak jako, co to je? No, poprvé, bylo mě 26 let. Poprvé byla v Praze. V 26 jste byla poprvé v Praze? Jo. A zamilovala? To moc. A pak, když jste se rozhodla, kolik vám bylo, když jste teda vlastně se rozhodla? Nedí se nechte, kolik bylo. Kolik bylo, ale... No, to je... To je nelze říct. Taky bylo 26. Ne, no, to je pravda. Když přijel jsem do Prahy, tak taky bylo mě 26 let. No, jo, taky. 26 let je nějak vaše rodové zatížení věkové. Ale a vy jste prostě se rozhodli, že přestěhujete se do Prahy, z Novosibirska, takže to tak jako tam... Jo. Tak my všichni děláme. No. Konec. S kolika kuframa se tak dělá do Prahy? Taky bylo. Nebo jak to je jako složit? Co jste si přivezli do Prahy vlastně? Klavír a housle? Ne, no, housle. Klavír určitě ne, ale... Ne, housle. Syntezátor měli s sebou. Nějaký syntezátor měli s sebou, no. Elektrický klavír. Bylo to složitý rozhodnutí, nebo už jste to dlouho plánovali? Tak maximálně musím, že tak několik měsíců, takže nebylo to příliš dlouho. A to mě totiž fascinuje, že se tak člověk rozhodne. No, ale oni se vlastně vrátili do Evropy. No řekni, odkud pocházíš. No, prostě zajímavé. Můj dědeček pochází z Rakouska. Jo. A v roce 1938, no, těch před Hitlerem do Rusko. Uh-huh. A tam jako... Jen to řekni, jak to bylo. Spivona se stále na Sibirš. No, to bylo hrozně, no. Takže byl zavřený?
Na Sibiři. Na Sibiři. Klasická. A potom se musel usídlit teda v tom, na Sibiři ho nechali. No, tam už naše rodina prostě tam. Uh-huh. Židovská. No a ještě... Panečku. Ještě z maminčiny strany, to je zajímavé, no? No to je můj mami dědeček. Tak je z Polska. Mamin dědeček je z Polska. Taky do, taky do Sibiři, taky jako Žid utěk. Celá Evropa tady mám, já dneska. Takže vlastně oni se... A já mám tatínka ze Slovenska a je to kompletní. No, panečku, to jo. Se vrátili do té Evropy, no. Jak je to zaplať vám, že se vrátili. A vy jste tady, a už jste se rozhodli, že budete prostě žít v Praze. No, já chtěla... Není to tak, jako, že dokud vás to tady bude bavit? Ne, já chtěla by... Už byste tady chtěla zůstat? Ne, to už bude v létě 3 roky, jak jsme v Praze. Co byl největší problém, když jste sem přijeli? Jazyk, úřady? No, to moc ne. No, asi všechno dohromady. Jo? No. A teďka je dobře, teďka už mám trvalý pobyt, tak je to lehče. Jo, to je. Já ještě ne. Ještě ne? Že taky ještě maminky. A už no, dlouho dobu mám. Dlouho, tomu to dlouho trvá, oni jsou tady pomalý, no. A jak je to lidé s vámi? Vy jste tady tak jako, že už jste tady se usídlila. Absolutně, já jsem česká občanka a česká důchodkyně, takže. S velkým důchodem, he? Takže výrazným důchodem, no. Já se rozumím. Takže já už tady do hrobu. A jezdíte domů? Nebo... Jezdím každý rok. A dvakrát. A je to jako domů, anebo? Ne. Ne. Už já vrátím se domů. Jo. Teď jo. Už vrátím. Teď se vrátím. A už tak 5 let vrátím se domů. Hmm. Říkám, musím už jít domů. Jo. Měla jste, Věro, někdy vězající úmysly, že byste si říkala, že se vystěhujete nebo emigrujete? No, no, 68, tak já jsem měla právě 6 neděl starou barušku, takže to vůbec nepřicházelo v úvahu. No, takže jela tam jedna, to 21. srpna bylo to neštěstí v Mongolsku, kde poprvé v životě já jsem měla na zahraniční zájezd. To mělo být Mongolsko a potom jsem měla jít po celém Sovětském svazu, což už potom tedy nebylo, a tam 6 lidí zahynulo při havárii. A právě jedna z inkognito kvarteta, Marie Pokštefolová, tak ta tam zahynula. A oni tam jeli ve třech, takže vlastně ta, co měla být moje náhradnice, tak ta naštěstí nejela. No. No, takže vlastně... A potom někdy jste jako neměla, jako že byste emigrovala později? Tak, ono je to tak, že my tím, že jsme dělali ten folklor, tak my jsme hodně cestovali po světě. Takže sice to nebylo tak jednoduché. Já si vzpomínám, že jsme třeba jen do východního Německa, kdy trošku musím zabrousit do té minulosti, jak se říká, že to nemám ráda, ale to jsme třeba přijeli, ten soubor přijel vlakem na hranici a my jsme neměli pasy a teď přišel někdo teda z toho úřadu a teď rozdával pasy, kdo pas nedostal, tak se sedl do vlaku a jel zpátky domů. No, já vím, že Jirka Linha, to byl náš sbormistr. Si pamatuju, jestli se náhodou dívá, tak ten taky jel zpátky. Jako, že si to no, takhle, no, abychom se pořád, abychom si nebyli jistí, že tedy pro nás vypustí z těch hranic. No. Já můžu k tomu dodat. Jednou nám nakonec řekli, že naše představení jede do Rumunska. To bylo něco, to poprvé vůbec, to pro nás Rumunsko bylo tak, jako pro mě teď, já nevím, no, Paříž. Aha. Ale my museli, měli jsme hodně prověrek politických, jo. A když došla řada do mě, řekli, soudružka Malkina, prosím, zašla mě, řekli, v roce 64, který byl sjezd komunistické partii. Já nevěděla vůbec, který to byl. Já řekla poslední. Poslední? Tak pojedete jinám. Takže do Rumunska já nedojel. No ale víš, co se u nás taky dělo? Oni si vymysleli takový ty
rekvalifikace, ale co, tak my jsme přece byli nuceni sledovat, kde je prezident nebo tak, a oni to vymysleli i pro lidi, kteří umějí výborně metat kozelce a cirkusový umění, který byl na obrovský výši. A teď třeba ta rodina byla sedmičlená, každý musí zaplatit, já nevím, kolik to tenkrát bylo peněz. Oni to neudělali, pač napřed byly zkoušky, kde je prezident, a oni, já už si to nepamatuju, no oni vůbec cestovali po světě, že vlastně tady se tenkrát zlikvidoval československý cirkus. Oni pak šli po druhý, zase ti skákači sedm, zase to neudělali, no tak potom buď to teda vycestovali s nějakým cizím, no takže ty rekvalifikace to byla. Rekvalifikace, to už jsme taky probírali mnohokrát. Pojďte zahrát ještě. Která teď je? Teď by měla být čtvrtá živá. Která to je? Čtvrtá živá. My tak povídáme, že jsem, jo. Ano. Nemáš brýle. Mám brýle, já to mám napsaný velkým písmenem. Aha. My teď věnujeme tuto písničku tady Natálii, protože to je vzorná židovská máma, která se o svého syna tak stará, která ho sem přivezla kvůli mně do Prahy, aby někdo se mnou hrát. No a ta písnička je strašně krásná, protože tam se vlastně zpívá o tom, že když máš tu židovskou mámu, tak jsi šťastný, ale hlavně jsi šťastný, když se dočkáš toho, že máš starou židovskou mámu, protože to se mnoha židům tady nepodařilo. Will bei euch ein Kasche fragen, sag mir, wer es kennt. Mit welcher Teile vermeckend, bin ich Gott alle Mensch. Wenn heute es nicht verkehne Geld, das geht mir noch um sich. Und doch, dass man verliert, das wie für Tränen man vergisst. Als Wetter gibt mir keinem nicht, es öffnet kein Gewein. Oh, wer es hat verloren, der weiß schon, was ich mein. Ach, jüdische Mama, es gibt nie besser in der Welt. Ach, jüdische Mame, oi, baby, bitter, wenn sie fällt. Wie schön und glücklich ist in Haus, wenn die Mame ist da. Wie treurig findst der Wacht, wenn Gott nimmt die Teufel im Habo. In Wasser und Feuer, wo sie geläufen verkehren. Nicht halten ihr Teuer, das ist gewiss die größte Sinn. Oh, wie glücklich und reich ist der Mensch, was hat als eine schöne Matone geschenkt von Gott. Auch ein Tatitschke, jüdische Mame. Mama, Mama, Mame, mein. Wasser und Teier,
was gläufen Pfarrerkind. Nicht harten, ihr Teure, das ist gewiss die Christe sehen. Oh, wie glücklich und reich ist der Mensch, was hat als eine schöne Matone geschenkt von Gott. Ein Tatitschke, idische Mame. Mama, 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 Mama. Bravo, bravo. Paní Věro, zůstaňte tam, Natálie, prosím. Pojďte ke klavíru, já udělám rychle ještě takový jako rychlej sled otázek. Je něco, na co si, no taky, je něco, na co si nemůžete v Čechách pořád zvyknout? Oj, to je těžká otázka. Už skoro ne. Už skoro ne? Skoro ne. A fascinuje vás něco na Česku? Zdvořilost. Zdvořilost? Ano. V srovnání s... S Ruskem, nebo zdvořilost. Jo. To je zvláštní. No, možná. Mm. Ale to pro mě je to. Určitě. Natálie, je něco, na co si nemůžete zvyknout tady? Co je úplně jinak než u vás? Co něco? Na co nemůžu zvyknout? Už přivykla. Jsem už přivykla. To bylo smutné. Zvykne si člověk na všechno, ano. To bylo hezký. Co vás teď v nejbližší době čeká? Tak začneme u našího hlavního hosta. No, hlavního hosta, takže, no, tak já jsem to napsala, protože... No, tak jsem s tím. Teď jak jde to má? No, ne, ano, no, 14.3. To je termíny, ano. Ano. To jsou koncerty Nigunu. Ano, to je Nigun právě. To je ten náš celovečerní pořad a to bude v městské knihovně na Beranském náměstí, ale v malém sále, ano, 19.30. Ano, ano. A teď se otevřelo Nosticovo, malé Nosticovo divadlo, to je tam za Čertovkou, to projde je... se Helichovkou. No jasně, v areálu toho. A tam jsme 26.3. tak je v 19.30. To je v areálu, to já nevím, jak se ten takových těch sokolů jmenuje. Ano, to je průvodně sokolský dům, který vlastně, dostali. No, no, a ty tam poskytli, bývají tam výstavy, takže... Malé Nosticovo divadlo. Ano, takže tam jsme 26. března, ano. A potom, no, byli jsme osloveni, abychom v říjnu jeli do Paříže zahrát na festival. Toto. No, ten pan manažer, ten slyšel naše CDčko. Olej. Já můžu houkat? No jasně, takhle vypadá. No, takhle to je to. Já... No jo, no to je naši staří známí, ano. To je jasně. Tak to můžu, Black Point, no jasně. No. Takhle to vypadá krásně. No a my už zase máme... Vy jste ho vlastně speciál. To jsem byl dokonce na křtu, on to nebyl křest, ale to byla obřízka. Jo, to bychom měl. On to křtil, bylo úžasný. Janda taky byla. Ale tím je tak vyděsili, on to křtil, Tomáš Tefr a Eliška Balcerová, ty tam přišli a ty Tefr takhle drží a říká, no jo, ale židovskou hudbu se nedá křtít. Já jsem se říkal, Ježišmarja, co dělá? On říká, no přece... Židovský CDčka, já nemůžu křtít. No. A rozdělal to, vyndal nožejček a takhle ho obřezal. Obřezal krásně. Mám to schované doma. Na památku. No a paní Lilian, co čeká vás? No, datumy chcete vidět. Ne, datumy. Na co se těšíte? Na co se těšíte? Ona jezdí teď denně na Cvičová. Já teď zkouším, momentálně zkouším v Pardubicích. V divadle? Jo. A bude 23. premiéra, to je Utrinos Feido. Ale konverzačka krásná, tak krásná. Tam je hraje takovou hluchu Koko, ale to je, já nikdy v životě nehrála Feido a vždycky chtěla a už nezůstala tak hodně let, aby... Tak teď já... Ale ještě se stěhujeme, řekni, no? Tak teď 22. ve Viole máme derniéru toj Lilian Malkinej kulaté a moc veselo. A teď budeme od 6. dubna to hrát v Dejvicích.
V Davidském divadle? Jo. Parádička. Jo. No, úžasný. Na to se těšíte. A my jsme s tím jezdili. No, teď my už jezdili a tak. No, řekni, kam teď jedeme, no. Daleko. Pozíčku. Je, no to je, ta, to je nejdřív jazzová improvizace a pak na konci dáme... No jo, ano. Nigun popátež zcela živě v Noci s andělem. Uža. No a teď je to další věc. No, jasně. No, ne. Já tady mám to fotku. To je taky no, na tom, jasně, to je taky to na, je zase na tomto CDčku, že ano. To je. A mám tady krásnou fotku z těch hříšných lidí. To je píseň z hříšných lidí města Pražského, tím jsme v podstatě začali. Ty jsme to slyšeli jenom audio a teď si poslechneme jednu zcela. No, ta tam je, ale zkrátka v tu dobu oni tady nebyli. Ale uslyšíte, panečku, jak, se to hezky jak nešahej frajerům na tělo, jak zazní v tomto našem novém seskupení. Šáhla se mu na zoubek, poleká se holoubek, ty máš nějaký černý, divný oči, třese se mi žaloudek. Šáhla se mu na svaly, on se rychle podvalí, s tebou chlapče někdo užije si, až tě správně nabalí. Se mu na tváře, vzpomněla na faráře, co mi dává v létě rozhřešení, za mý příšky na jaře, za mý příšky na jaře. Nešahej frajerům na tělo, ty bejvaj lechtivý, nesměj se příšer, nešahej frajerům na kůži, nebo se popícháš o trnovou růži. Nešahej frajerům na tašku, nebo se pořežeš o skleněnou flašku. Nešahej, zapomeň, neřestí, frajer je lechtivej, seš na šuv neštěstí.
nesmej se opilej, blbečku, šáhneš si po druhý a skončíš v robečku, hlubokým lakovým penále. Teď jsem ti říkala, šla Pepka po sále. Pepina, pláteným šedivým rubáši, ono se dotýkat nikdy nevyplácí. Chtělo se tě lásky načisto, máš se šrum, za tohle zpívání mám u vás velký rum. Velký rum! Dámy a pánové, tak to je Věra Jarošilová. Věro, moc děkuju za návštěvu. No, ale jak, jak to ale hráli, co? No úžasně. V životě to předtím neslyšeli a opravdu to je pro mě takové šťastné období, no. Že jsem potkala tady Natálii a Alexandra a tady Lilian, no, se kterou si telefonujeme a sledujeme se, abychom ve zdraví všecko přežili. A, no, já k ní chodím na Nový rok dokonce, ale ona umí ty dobroty. No. Já se s ní mám ohromně. Dámy, ať vám to vydrží ještě neřekla, jednou tolik. Že jsi mě volala, že ti je smutno, a co jsi udělala? Já pořád poslouchám tu kazetu. Pořád. Ne, ale prostě tu inkognito kvartet, aby nerušovala. Ona, která tady v tu dobu nežila, a ona mi kázala, hele, poslouchej, už to zase mám, ráno vstane. A Lída Engelová říkala, no to je stráno, když vstane. Jo. Když se mi to věnovala, tak pořád to poslouchala, tak no to mě potěšila. Jasně, to je skvělý. No. Tak Věra Nerušilová, Lilian Malkina, Alexandr, Natálie Šenertovi, díky vám. Bylo mi velkým potěšením. Nám taky. No, to je dobře. No. Třeba se nevidíme naposled. Takže nás těšilo. Ježiši. A děkujeme za pozvání, že jsme si tady mohli popovídat. Ano,